ráno a vaše tam hodně. Máš tady tak půl, jo? Vyškala? Vyškala? Pojď do brány. Dobrý. Nekává. Hezky! Dobrý. Jo? Hezky!
Třeba jinak, no. Jsi spas nezahrál, jak už. Pořádnou, jo? Palčička. Pořádně. Dáme nůžky papír teď. I že je to bylo taktický. Tak chcete stranu nebo mít? Ale takhle se nechytá, jo? Bacha, Davide, takhle se to nechytá, ten míč. Naraj. Nahraj. A přes. Mala. Hezky. Musíš se vrátit hned na pozici, jo? Musíš se hned vrátit na pozici. Pojď blíž, pojď blíž. Tak. Mala. Chytaj. Hezky. A přes. Hezky. Koukejte na ten.